Nejhorší je něčemu se věnovat celý život a potom v zápěti zjistit, že to není to, co člověk chtěl. Investování do nemovitosti není pro každého a možná není ani pro vás. A my si dneska řekneme 4 důvody, 4 věci, jak poznat, jestli je investování do nemovitosti pro vás, nebo naopak byste se tomu měli vyhnout a hledat něco úplně jiného. Důvod číslo 1. Nemáte zájem o majetek. Zní to šíleně. Jsou lidi dokonce, kteří nemají zájem o majetek, nechtějí vlastnit majetek. Znám jednoho kamaráda, který může si koupit investiční byt, nekoupí si ho. Může si koupit byt na vlastní bydlení, nekoupí si ho. Koupil si jenom několik akcií, aby někde uložil aspoň část svých peněz, ale stejně drtivá většina prostě leží na jeho spořícím účtu a tak to má rád. Neuvažuje o žádných investicích, protože nemá rád vlastnění čehokoliv. Takže tohle je první znak. Druhý, číslo 2 je, nevyhovuje vám zadlužení. Člověk si může pořídit investiční nemovitost na hypotéku nebo na nějaký jiný úvěr, anebo může koupit za hotové. Jsou lidi, kteří kupují za hotové a to je spíš to, co patří do bodu číslo 1. Člověk nemá rád majetek. Teď se bavíme o dvojce a to je, že člověk nemá rád dluh. Hodně lidí nemůže spát, když má dluh. Dluhy jsou dobré, dluhy jsou špatné. Jsou dva druhy dluhu. Je ten spotřebitelský, který vám bere peníze z kapsy, to je ten špatný. A potom je ten dobrý dluh, to je ten, který vám přináší více peněz do kapsy každý měsíc. Díky kterého můžete ovládat větší majetek. To je ten dobrý dluh. Ale jsou lidi, kterým prostě jakýkoliv dluh nevyhovuje, nemůžou klidně spát, jsou z toho nervózní, říkají si, co kdyby úrokové míry šly na 15%, mě to zničí, zničí to moji rodinu, nebudu mít na to finance, je to pro ně průser. Takže tohle je druhý znak. Číslo 3. Člověk nezvládá, když se něco nepovede. A u nemovitostí se vždycky něco nepovede. Můžete mít nejlepšího broukera, nejlepšího makléře, nejlepší nemovitost. Vždycky bude něco, co se v čase po nějaké době ukáže, že se nepovedlo. Můžete mít 10 let dobré nájemníky. Stalo se to nedávno mně. 10 let jsem měl nemovitosti, nebyl s tím nějaký problém. Najednou bůh, 2 nemovitosti, prostě jak kdyby se ti nájemníci domluvili. Přestali platit jeden úplně a druhý přestal platit na čas. To znamená 2-3 týdny zpoždění u každé platby. A o nemovitost se moc nestaral. Takže problémy nastávají úplně všude, úplně u všech investic a u nemovitosti tím tuplem. Existuje něco jako pasivní příjem? Je to představa hodně lidí, že chtějí mít nemovitostní portfolio a užívat si pasivní příjem, kde nemusí nic dělat. Tohle se neděje, tohle je jenom mýtus. Pasivní příjem podle mě neexistuje, protože možná si říkáte, dobře, koupím si akcie za 10 milionů korun a budu žít z pasivního příjmu 5-7% ročně. Stačí mi to několik desítek tisíc korun měsíčně, jsem s tím OK. Jenomže člověk si ty peníze musel nějak vydělat. Dělal na ně přibližně třeba půlku svého života. Takže nemůžeme se tady bavit o pasivním příjmu. A u nemovitosti ta akce je nutná po celou dobu, co člověk vlastní tu nemovitost. Je tam nutné dělat daňové přiznání, je tam nutné starat se o nájemníka, je tam nutné starat se o makléře, realitní kancelář, komunikovat s nimi a tak dále. Takže vždycky je tam něco, kde člověk musí vynaložit svou energii a investovat do toho svůj čas. 100% pasivní příjem za mě neexistuje. Jenom rychlá vsuvka, než budeme pokračovat dál. Jestli mě sledujete na sociálních sítích, moje storička, možná jste si všimli, že cvičím, makám každý den, chodím do posilovny, dělám bojové umění. Velmi zatěžuji tím fyzicky svůj organismus, proto jsem se rozhodl objednat olej balanční a další doplňky od této firmy Zinzino, včetně krevního testu, ať vidím a přesvědčuju se na jistotu, jestli to funguje a jaký to má prostě dopad na můj organismus. Mým cílem je zánětu v těle předcházet a neléčit pouze problémy, které můžou v čase přijít. Vím, jak funguje zdravotní systém v Anglii a u nás to začíná být hodně podobné. Nedostatek zdravotních sester, nedostatek zdravotního personálu obecně, doktorů, lékařů, úplně všeho. Prevence je proto základ. Jestli vás zajímá Zinzino, vyplňte formulář níže pod tímto videem a vysvětlím vám více. Díky. 4. důvod, proč možná nemovitosti nejsou pro vás.
nechcete růst. Je spousta lidí, kteří mají jednu nemovitost, třeba ve které bydlí, a neumí si představit, že budou mít další. Nechtějí mít další, protože si říkají, tohle je moje investice na důchod, nebudu muset platit žádný nájem, když nebudu vydělávat, a tohle vnímám jako investici. Potom je řada investorů, kteří mají jednu nebo dvě nemovitosti. Vynáší jim to třeba 10-20 tisíc korun měsíčně dneska, pokud ji vlastní dlouhodobě už. Nemají na ní třeba žádný dluh, mají v dobré lokalitě a to jim stačí. Neumí si představit, že by měli 5, 10, 20 nemovitostí. Jim stačí jedna nebo dvě. A možná ji zdědili po babičce nebo po nějakém členovi rodiny, anebo si ji koupili před 20 lety, když jim kamarád říkal, hele, to bude dobrý kup, kup to, tak prostě si to koupili a dneska to pořád mají, nezbavili se toho, ale nechtějí dále růst. Neumí si představit budování portfolia, neumí si představit jednat s více realitkama, více správcema, s více nájemníkama, starat se o více nemovitostí, o tu správu, o to, jak ta nemovitost vypadá, o tu výmalbu, o to, jestli všecko v ní funguje, jestli elektrické rozvody jsou v pořádku. Prostě jedna, dvě jim stačí, konec, zakum prásk, nejdou prostě dále. Ale to je normální, to je v pořádku. Všechny tyhle čtyři důvody, které jsme si tady uvedli. Důvod číslo jedna, nemáte zájem třeba o majetek. Důvod dva, nemáte rádi žádné dluhy. Trojka, nezvládnete, když se něco nepovede. Čtyřka, nechcete dále růst. Na tom vůbec nic není. Důležité je znát jenom sám sebe a říct si, chci do nemovitosti, abych si potom za 20 let řekl, hele, já kvůli tomu prostě nemůžu spát, chci to všechno prodat? Úplně ne. Důležité je vědět, proč to člověk dělá, co od toho očekává a důležité je znát taky sám sebe, ať se někde potom ve 3 ráno člověk nebudí a neříká, já to prostě nechci, já netrápí ho to celý život. Tak tohle byly 4 důvody, proč někteří lidi, nebo 4 znaky, když se jeden z nich objeví, tak zpozorněte, možná třeba pro vás nemovitosti vůbec nejsou na investici. Zní to tvrdě, ale reality opravdu nejsou pro každého. A když vidím na klientovi pochyby, raději spolupráci odmítnu. Zapište se do e-mailového listu, do newsletteru, dávám odkaz pod video, nad video někde a dozvíte se více informací každý týden v sobotu ráno ohledně právě těch věcí, o kterých jsme si teď tady povídali.